Obtížnost ve hrách je něco, co se nedá přímo specificky posoudit. Tím, že je každý hráč jedinečný a každý z nás má jiný level zkušeností a talentu, nejde přímo určit nějakými čísly nebo grafy, která hra je těžká a která ne. Můžeme se samozřejmě soustředit spíš na takový globální přehled většiny hráčů a udělat tak průměrný názor a tím dohledat, které hry jsou těžší a které lehčí v tom obecném a možná dalo by se říct i objektivním měřítku. Osobně bych obtížnost bral jako spektrum, kde se hry umístí podle toho, jak je každý z nás vnímá. Asi se shodneme, že třeba takový Sekiro bude trochu těžší než třeba Animal Crossing. Což mě ale přivádí k další otázce. Jak posuzujeme, která hra má být brána jako obtížná? Dal jsem očividný humorný příklad. Sekiro versus Animal Crossing. Sekiro bylo přímo prodáváno jako challenging, jako obtížné, kde hráči musí porazit těžké nepřátele, smrtelně těžké bossy a natrénovat perfektní reflexy na mechaniku parry, neboli odražení útoku. A teprve až když hráč překoná tyhle překážky, může se posunout dál. Kdežto takový Animal Crossing nemá víceméně žádné překážky. Je to relaxační hra, kde se staráte o svůj ostrov, povídáte si s roztomilými zvířátky a vlastně jediná překážka na postup a vylepšení ve hře, pokud se to tak vůbec dá nazvat, je vydělávání peněz. Což ale si zase hráč může zvolit svoji vlastní cestu, jak k těm penězům dojde. A většinou to jsou zase jednoduché úkoly jako rybaření, chytání hmyzu, farmaření a podobně. Samozřejmě Animal Crossing je tady extrémní příklad. Zkusme ale nějakou jinou hru, která opravdu hráčům dává nějaké překážky, které jim brání progresovat dál v tom příběhu. Řekl bych, že většina her je právě přesně taková, že se hráč musí naučit dostat přes překážky, aby hru dohrál. Zda jsou překážky ve stylu hádanek, těžkých bojů, reflexů, dialogů, strategie a podobně. Podstata je ale vždy stejná. Hráč je musí zdolat a tím zvítězí. Vezmeme si třeba takové typické open world RPGčko. Hráč má mnoho možností, co ve hře může dělat. Pokud budeme ignorovat hlavní příběh, podstata většiny podobných RPG v tomto žánru je, že se postava musí zdokonalovat. Hledat lepší zbraně, vylepšovat své statistiky, aby měla lepší šanci porazit další nepřátele a tak dále. Takže i když zde má hráč více svobody, hra není tak moc lineární, jako třeba Sekiro, stejně se musí snažit překonat nástrahy světa, aby se posunul dál. Ať už v příběhu, nebo v případě sandboxových her, aby se posunul dál ve své cestě za vylepšení své postavy. Existuje nespočet žánrů a podžánrů her a každý z nich má jiný způsob, jak to hráči osolit a znepříjemnit snadný průnik levelama. V puzzle hrách musí hráč použít hlavu, v arkádách spíše postřeh a rychlé prsty, v akčních RPG střílečkách je to přesnost a reflexy, ve strategických hrách je to znalost systémů, strategické myšlení a preciznost. Příkladů jsou opravdu tisíce, ale dalo by se to tak možná nějak zgeneralizovat. Teď už víme, že každá hra chystá něco jiného. Jenže co vlastně dělá hru obtížnou? Dalo by se to nějak charakterizovat přesněji? Který ten element v každé té hře je to, co si lidi na internetu píšou, hele, tenhle level je hrozně těžký. Proč je těžký? A proč jej tak vnímáme? Proč většina z nás vnímá třeba Dark Souls objektivně jako těžkou hru, ale třeba hry jako Doom nebo jiné střílečky už třeba ne? Nad tímto se zamýšlím už dlouhou dobu a došel jsem k osobní teorii, která by se dala rozdělit do takových 3 hlavních bodů. První bod soustředěnost. Druhý bod postřeh nebo reflexy. Třetí bod znalosti. Soustředěnost nebo fokus je něco, co potřebujeme do každé hry. Bez soustředění bychom se nedostali ani přes hlavní menu, že jo? Nicméně důležitá je váha soustředěnosti, která je nutná k překonání herních překážek. Typický příklad bych znovu použil From Software klasiku Dark Souls.
nebo vlastně kteroukoliv hru ze Soulsborne série. Dark Souls od vás vyžaduje téměř 100% soustředěnost a jakmile jen na chvilku přestanete dávat pozor, boom, you died. Kdežto u her jako například GTA nebo jiných většinou stříleček, i když si na vteřinu položíte ovladač a do postavy vám někdo střílí, pořád máte nějaký čas, než postava zemře. Může do vás střelit třeba 5krát, takže v tom případě soustředěnost není zas tak důležitá. GTAčko můžete hrát víceméně na půl oka, zatímco si povídáte s kamarády v obyváku. A tohle by u Dark Souls zase tak moc nešlo. Minimálně ne, pokud hru hrajete poprvé. Postřehy nebo reflexy jsou něco, co dělí nooby od profesionálních hráčů. A to je právě i ten důvod, proč se tolik her soustředí právě na tento aspekt. Obtížnost různých her tkví právě v tom, jak je který hráč rychlý a jak dobře reaguje na útoky nepřátel nebo časované skoky v platformovkách. Akční platformovky, roguelike a FPS jsou skvělý příklad toho, jak správně otestovat hráčův postřeh. V těchto hrách se pak dělí obtížnost do kategorií podle toho, jak jsou nepřátelé nebo levely rychlé. Třeba pokud nějaký nepřítel nabíjí svoji zbraň 2 vteřiny, s tím asi většina hráčů problém mít úplně nebude. Ale u rychlých nepřátel, kteří používají útoky ve zlomku vteřiny, to potom dělí hráče na ony nooby nebo youtubery, kteří zvládnou dohrát celou hru bez toho, aniž by dostali jediný zásah od nepřátel. Takzvané no-hit runy. Tak to bychom měli tu soustředěnost a reflexi, ale co takhle znalostí každé specifické hry? Myslíte si, že by i ten nejlepší hráč na světě zvládl udělat speedrunning rekord na hru, kterou hrál poprvé v životě? No pravděpodobně ne. Znalosti každé hry nebo i žánru jsou další věc, která rozhodně napomáhá k tomu, aby každý hráč měl větší šanci uspět ve svém cíli. Pokud máte 1000 hodin třeba ve Skyrimu, asi pro vás nebude tak těžké se adaptovat hrám, jako je třeba Dragon's Dogma nebo Dragon Age. A celkově pokud hrajete hry třeba 10-20 let, tak už znáte všechno to nastavení a všechno ovládání, protože ve všech hrách je to tak nějak podobné, že jo, mezerník nebo křížek na PlayStationu znamená skákat, R2 většinou znamená střílet a podobně, takže to tím, že už tady tohle všechno známe, tak není pro nás tak těžké se naučit všechny tyto hry. Zkušenosti hráčů z předešlých her je určitě něco, na co se nesmí zapomínat, hlavně při vývoji her. Herní vývojáři musí vědět, kdo je jejich cílová skupina. Pokud budete tvořit hru a uděláte ji příliš lehkou, nečekejte, že si ji budou kupovat veteráni, co hrají videohry už 20 let. Takže potom můžeme vidět, jak se nám tady tyto body proplétají. Dark Souls například je skvělá kombinace soustředěnosti a postřehu a proto si myslím, že hra je tak oblíbená, protože zvládla všechny tyto body perfektně a odmění vás za to, když se hru naučíte a umíte ji časem hrát dobře. Je těžká, ale fair. Je velmi těžké hru vybalancovat tak, aby byla zábavná, trochu těžká, ale zároveň férová. A takto bychom měli takový přehled toho, jak se dá dívat na problematiku obtížnosti ve videohrách. Tím, že je to čistě subjektivní názor, která hra je a není těžká, tak je to spíš otevřená diskuze. A tak rád uslyším, jak se na toto téma díváte vy. Klidně mi zanechte komentář a určitě se na něj podívám a odpovím. Děkuji za pozornost a uvidíme se příště.